Mistrovství světa v karate UWK se konalo od 28. listopadu do 4. prosince v italském městě Monte Montecatini. V této velké akci se zúčastnili sportovci ze 48 států světa. Součástí reprezentačního týmu byly i členové oddílu Karate Hlinsko, trénující v Hlinecké Sokolovně. V poměrně velké konkurenci se jim opravdu dařilo. Spokojený šéf, trenér a závodník Miloslav Zdražil v jedné osobě získal ve své kategorii kumité zápas páté místo. Jeho svěřenci Michal Kincel a Jiří Košina vybojovali krásná druhá místa ve svých kategoriích. Michal Kincel byl v reprezentačním kumite týmu, který se skládá celkem ze čtyř závodníků. Jejich kumite tým zvítězil a získal zlatou medaili v kategorii veteránů Masters Rotation. Spolu s mistrovstvím Evropy to byla velmi vydařená soutěž. Zkušenosti z vrcholových soutěží jsou důležité pro další vedení a zdokonalování hlavně dětí, ale i dospělých v karate. Pokud se chcete i vy naučit toto výborné bojové umění, nebo chcete, aby se vaše děti uměly bránit, navštivte Sokolovnu v Linsku v úterý nebo ve čtvrtek od 14.45 do 19.00 hodin, nebo se informujte na telefonu 725 601 649, po případě použijte e-mail.